Válka. Íránské střely a Blízký východ v plamenech. Každý investor teď potichu řeší jednu jedinou otázku. Co se stane s mými penězi? Kde jsou teď v bezpečí? Selský rozum říká, že když ve světě začnou konflikty, ceny nemovitostí musí okamžitě padat. Přesně to jsem si původně myslel taky, ale historická data ukazují něco úplně jiného, co vás možná překvapí. Jen rychlá vsuvka. Nejsem tu od toho, abych současnou situaci jakkoliv politicky nebo morálně soudil. Chci vám ukázat čistá data. Nemám věšteckou kouli a veškeré informace, které teď uslyšíte, vychází z historických dat. Realitní trhy se během geopolitických krizí nechovají podle emocí. Řídí se fundamenty ekonomiky a tokem kapitálu. Začneme tím špatným. Irán, Izrael a Hormuzský průliv. Každý druhý článek křičí o tom, jak je konec a že se trhy už nikdy nezotaví. A přesně na tohle reagují amatérští investoři. Utíkají a stahují peníze. Přesouvají tak kapitál do bezpečnějších přístavů a posilují globální ekonomické huby. Ve světě investic vás strach zničí. Ale já vám ukážu data z jiných historických situací, abyste si mohli udělat názor sami. Izrael. Tohle je skvělý a hodně extrémní příklad. Země, která bezpečnostním rizikům čelí dlouhodobě. Za posledních 30 let byl Izrael ve více než 10 velkých vojenských operacích. A přesto Tel Aviv, město, které pravidelně zažívá evakuace, má dnes 8. nejdražší realitní trh na světě. Ceny nemovitostí tam od roku 2012 vzrostly o neuvěřitelných 110%. A průměrný byt tam dnes vyjde na 4,8 milionu šekelů. To je víc než $1 milion. Jen v roce 2025 tam ceny rostly o zhruba 11% meziročně. Jak je tohle vůbec možné? Odpovědí jsou fundamenty. Ceny neurčuje primárně konflikt, ale 3 jiné věci. Za prvé, silná ekonomika. Tel Aviv má brutálně silný technologický sektor, kde jsou peníze, tam jdou talentovaní lidé. Za druhé, omezená nabídka. Tel Aviv nemá kam růst. Je to stejné jako Manhattan, který je ostrov nebo Singapur. Když roste poptávka a nemáte kde stavět, ceny letí nahoru. Za třetí, globální kapitál. Velká finanční centra přitahují peníze z celého světa. Tito hráči trh stabilizují. Viděli jsme to i v Evropě. Teroristické útoky v Londýně nebo Paříži. Znamenalo to krátkodobý šok? Ano. Trh se zpomalil, ale dlouhodobý trend? Ceny šly dál nahoru. Bez výjimky. Možná si teď říkáte, dobře, ale proč v takových oblastech banky vůbec půjčují peníze na hypotéky? Nejsou to blázni? Nejsou. Banky nečtou titulky v novinách, banky počítají pravděpodobnost. Hypotéky jsou silně regulované. V Izraeli, stejně jako v Dubaji, banka půjčí třeba jen 50 až 70% z hodnoty. Zbytek dáváte ze svého. Mimochodem v Dubaji se dnes zhruba 3/4 hodnoty nemovitostí kupují čistě za hotové. Riziko pro banku je minimální. Ekonomický život běží dál a silný populační růst zaručuje, že lidé prostě musí někde bydlet. Teď k tomu největšímu riziku dneška, k tomu, o čem se všichni bojí mluvit. Hormuzský průliv. Přes tenhle úzký koridor prochází 20% světového obchodu s ropou. Pokud by se tenhle průliv uzavřel, ropa brutálně zdraží. Energie vyletí do nebes a světová ekonomika se otřese. To je ten scénář, ze kterého mají všichni hrůzu. Ale je tu něco, co většina lidí netuší. Spojené arabské emiráty jsou na tohle už dávno připravené. Mají postavené strategické ropovody, které vedou rovnou k Indickému oceánu. Hormuzský průliv obcházejí úplně. I v době globální energetické krize zůstane ekonomická tepna Emirátu otevřená. Je tu ještě jeden faktor. Hned vedle Dubaje leží Abu Dhabi s jedněmi z největších ropných rezerv na planetě. Pokud ropa zdraží, Emiráty na tom vydělají gigantické peníze. A kam ty peníze tečou? Zpátky do ekonomiky, do infrastruktury a do nemovitostí. Historicky Dubaj z regionální nestability často profitovala, protože zafungovala jako bezpečný safe pro kapitál z okolních států. Dobře, buďme ale fair. Byla Dubaj vždycky jen zalitá sluncem? Ne. Dubaj zažila tvrdé pády, jako každý zdravý trh si prochází cykly. Pamatujete na rok 2008? Ceny se tehdy propadly o víc než 50%. Byla to krize dospívání. Trh byl nezralý a divoký, jenže Dubaj se ponaučila. Zavedla takzvané escrow účty, kde jsou peníze kupující chráněny, a úřad DALD zavedl extrémně přísné regulace. Z divokého východu se stal jeden z nejlépe regulovaných a nejtransparentnějších trhů na planetě. Pak přišel rok 2020. Pandemie. Ceny klesly o 10 až 15%. Všichni čekali katastrofu. A co udělala Dubaj? Jako jedna z prvních zemí na světě se kompletně otevřela. Za necelých 18 měsíců byl trh zpátky na maximech.
A čísla dnes? V roce 2024 rostly ceny nemovitostí o 13 až 17% meziročně. Transakce bytů vystřelily o 26%. Hodnota prodejů bytů jen za jediný kvartál přes 56 miliard dirhamů. To je více než 300 miliard korun. Zatímco spekulanti v roce 2020 ze strachu prodávali se ztrátou, investoři, kteří seděli na datech, masivně vydělali. Současná geopolitická situace samozřejmě vytváří nervozitu. Může přijít opatrnost a zpomalení transakcí. Ale víte co? To je úplně normální. Ale je klíčové si uvědomit jedno. Dubaj není aktivní válečná zóna. Život, letiště, obří přístav Jebel Ali i biznis tu fungují. Krátkodobé šoky hýbou emocemi, ale dlouhodobou hodnotu určuje ekonomika, demografie, silný kapitál a omezená nabídka pobřežních lokalit. Mě by ale na závěr zajímalo, co si o tom myslíte vy. Sledujete při svých investicích raději tvrdá data, nebo dáváte spíše na vlastní intuici? Napište mi svůj názor dolů do komentářů. Já jsem Štěpán Moutelík a pro další informace o realitním trhu v Dubaji mi nezapomeňte dát odběr.